Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u nového videa ze hry OpenTTD a tentokrát to bude video, jak hrát s grafikami, což jsou mody, Fierce a Iron Horse. Aby to fungovalo optimálně, potřebujete Fierce Industry Replacement Set, ideálně i Style Objects, a pak na Iron Horse potřebujete Iron Horse 2.220 a Termite 03. Potvrdíme tedy změny, protože jsem teďka měl něco jiného. A nová mapa. Tady si to můžete vytvořit jak chcete. A budeme hrát už od začátku jako co je ve hře. Takže 1860. A taky je to v Británii. Z nějakého důvodu. A Fierce přidává spoustu druhů průmyslu. Což znamená, že pak přepravování věcí je mnohem komplikovanější. A už tady vidím místo, co bychom mohli hodně využít v náš prospěch. Tady vidíte. Tady je přístav. A co je tohle? Ocel, rybí trh. Co je tady ještě? Masokombinát a sklárna. Co je tohle? Smetiště. Kovový šrot. Smetiště Steel Mill. A potom co to kecám? Tady je Steel Mill. A tady železná ruda, uhlíkový šrot. A pak to povede do kovodílny. Ale to není až tak důležité. My potřebujeme hlavně mít nějaké náklady. Co tady produkujeme? Tady se produkují. Jo, to bychom mohli pozastavit. Kovodílna. Vytváří se zboží. Jídlo se tady můžeme získat. Co je tohle? Hotel. Vyžaduje jídlo, alkohol, cestující. Co je tohle? Sad a vepřín. Tohle spojíme s tímhle. A pak ještě s masokombinátem. Takže si zmenšíme tohle. První krok, jak si zajistit aspoň nějaké jako peníze, je podle mě ideální použít nějaké ty místní přepravy. Já třeba dělám to, že mám tady menší vlakové linky. A jelikož tohle je 19. století, i když pozdní, tak stále to 19. století, tak máme jenom parní lokomotivy. Čehož můžeme využít naplno. A použijeme, vezmeme víceméně to nejlevnější, co je. Takže Grab. Ne Grabhub, ale Grab. A pak jeden malý poštovní vůz, dva malé poštovní vozy, pak několik vozů pro cestující. Třeba tolik. A pak další Grab. Tohle dělám jenom proto, aby to vypadalo hezky, symetricky.
Počkat. Pošta vydělává fakt hodně, takže pokud můžete, stavte dlouhé poštovní vlaky. Což to znamená jako hodně poštovních vozů. A náš první vlak může být vyslán na cestu. A to znamená, že tady budou spokojení a budou oslavovat. Ale my nemáme úplně moc času, protože tohle video bych měl dělat co nejrychleji. Protože rychlá videa mají vyšší viewership a více zhlédnutí umožní lepší algoritm. No prostě budu dělat kratší videa. Zmáčknu X-ko. Tím si zneviditelním tady tohle. Dvě kole, doporučuji. Já to jsem zapomněl. Já jsem nezmáčkl kontrol. Když se sady, taky sady. A tím pádem tady můžeme postavit ten nejefektivnější design nákladního nádraží, což je, nevím jak, je to RORO? Nevím. Nevím, jak se mu říká, ale je to víceméně smyčka. Víte asi, co je smyčka na konci. Linky tramvají nebo šalin, záleží na tom, jak to mu to modu dopravy říkáte v vašem místním dialektu. Jo, počkat, my používáme české koruny. Jo, budeme si představovat, že Česko ovládá Velkou Británii. Nevíme, jak se to stalo, ale nějak se to stalo. Ne, nastavíme si tady rychle. Kde je britská? Tady Libra, GBP. Tak, aby byla správná British experience. A tady si můžeme dovolit jenom dřevěné mosty, protože ještě nebyly vyvinuté technologie na výstavbu obrovských mostů. A tady je náš masokombinát. A do masokombinátu povedou... Jo, tady taky. Dvě kole. Obvykle takový dobrý způsob, jak se odměřit, kolik kolejí potřebujete, je si vzít počet vlaků, co čekají na plné naložení a přičíst k tomu počet druhů zboží, co připravujete. Takže třeba u masokombinátu jsou dvě, protože tady je jedna kolej, co doručí, tady je maso a druhá kolej, co váží jídlo pryč. A tady sad a vepřín, zobrazit řetězec, tak pálenka. Tím asi myslí jako palírnu, nebo jak se tomu říká. Kde je průmysl? Tady je průmysl. A pálenka nikde není. No pak je můžeme třeba zafinancovat. Ale je pěkné, že tady máme bonusové koleje. A tady důvodem, proč stavím víceméně víc kolejí, je prostě vyšší kapacita. Protože se budeme pokoušet získat takzvanou gung-ho produkci, což víceméně znamená, že budeme produkovat mnoho těch produktů jejich.
A tady zemědělské potřeby. A zemědělské potřeby pojedou sem a jídlo semka. Opět tady asi taky budou tři kole. Já nejsem úplně nejlepší v této hře, to nebudu předstírat, ale mám nějakou základní znalost toho, jak to funguje. Jak dlouho nahráváme? 10 minut. Tady bude taková komplikovaná část. Tady se to musí napojit co nejefektivněji. Takže si musíte vybrat stranu, na které budete mít přepravu. V mém případě na pravé straně. I když technicky za to tohle je Británie, takže by se správně mělo jezdit z levé strany, ale to je jedno. A pak tady bude speciální most, který umožní přejet to, tu trať. Tady jsem zničil most, protože betonový je asi nejlepší, protože je docela levný a no, v porovnání s ostatními mosty je levný a má vyšší rychlost. A rychlost přepravy je důležitá. Protože třeba, když ve First někam nedoručíte. Počkat, já to mám špatně. Já jsem ale imbecil. Já to mám úplně špatně. Takže tohle jede tak. Tohle tady nemá být. Já jsem to špatně rozložil. To má být takto. Takhle nějak by měl vypadat zhruba ten optimální přejezd. Prostě jo, a chtěl bych taky udělat další věc. Chtěl bych poděkovat vám všem za už skoro 50 odběratelů. A teďka mám, myslím, teďka je těch vás tady, myslím, 40? Nevím. Každopádně, tady, teďka opět stejný design, jenom jinak otočený. A navěstidla. Těmi se budeme asi zabývat v příštím díle, protože už natáčím skoro čtvrt hodinu. Ale takové obecné rozložení. A typy. Za prvé, stavte metodou, že pokud máte nákladovou stanici, tak třeba tady je každý průmysl, že něco produkuje a něco vyžaduje. A to způsobí, že by měly být tam jedna kolej pro náklad, co přijíždí, a jedna kolej pro náklad, co odjíždí. Takže třeba tady dokonce čtyři koleje. Tady to bude nejlepší a jednoduchý příklad, protože tady potřebujeme zemědělské potřeby, ty jedou z přístavu. Takže ten vlak musí jet takhle a vjet a jet semka. A tady jsou tři kole, protože jsem myslel, že využijeme i to ovoce, ale nemůžu nikde najít žádnou pálenku. Tady je sklárna, ale to není pálenka. No.
A taky se snažte zvýšit nějak produkci. Tohle bude asi všechno, další video by mělo vyjít. Nevím. Udělám z toho opět minisérii, které se mi nějak nedaří nikdy dokončit. Evropské město City Skylines. Jo, ta série už úplně nejede, protože to můj počítač nedokázal utáhnout a nemám tam úložiště. Zbývá mi 20 GB. Jo. To je ale příběh na jinou dobu. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Lajkem a odběrem mě samozřejmě hodně podpoříte. Pokud tam dáte i zvoneček, tak to bude úplně perfektní, abyste věděli o každém mém novém videu, ale pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, nebo odběr a tak. Komentujte, protože bych se opravdu rád s vámi v komentářích popovídal a doplnil nějaké informace třeba. Takže pokud se vám to teda líbilo, loučím se s vámi já, Honza, a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.